už delší dobu dává na internet kontroverzní videa, to naposledy hodně přehnala. Během silvestrovských oslav si za svůj terč zábavy vybrali zaparkovaný autobus, násilím ho otevřeli a dali do něj silnou petardu. Ta v něm explodovala a autobus poničila. Video, které teď poslouží proti mladíkům jako důkaz, přitom sami zveřejnili. Někdo tam kouří vevnitř. Během silvestrovské oslavy se mladíci chtěli zviditelnit za každou cenu. I za to, že teď můžou skončit ve vězení. Já nebudem zdrhat úplně Já jdu takhle tam, kousek dál. Rozhodli se zničit zaparkovaný autobus, natočit se u toho a s výsledkem se chlubit. Pojď, nedělej. Autobus násilím otevřeli a hodili dovnitř výbušninu. Jakou, to z videa není jasné. Video zachycující zločin, který pachatelé zřejmě pokládali za zábavný, pak umístili na internetový videoportál a sociální sítě. I jejich přátelé je ale začali kritizovat. Tohle jste už trochu přehnali. Kluci, fakt jste mě zklamali. Každý děláme hlouposti, ale tohle bylo moc. Asi vám ta sláva vlezla do hlavy. Policisté už zahájili úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání trestného činu poškození cizí věci. Kriminalisté podezřívají jednoho dospělého, kterému hrozí rok vězení, a 2 mladistvé, těm hrozí půlroční pobyt za mřížemi. Škoda na autobusu je necelých 40 000 korun. Se najednou to jakoby dobře, že teda se to tak nějak dostalo na veřejnost, ale až tímhle s tím stylem, to je prostě velký průšvih. Kdy jim to jako došlo, že to je průšvih? No okamžitě. Policisté mají samozřejmě k dispozici videozáznamy, které mladíci pořídili při páchání této trestné činnosti. Mladíci měli na internetu už 200 000 odběratelů svých videí. Místo očekávané slávy teď ale může přijít vězení. Karla Bráčková.